můžeme zemřet takhle do toho. Ať je to hezký. Dneska je 14. února, je Valentín. A my vás sebou vememe províst vás, jak to vlastně slavíme my tak nějak. Máme tady teď připravený suši, jsme si objednali. Vememe vás sebou, dáme si nějakou procházku, dlouho jsme nebyli, takže pojďte s náma. Tady není vomáčka žádná. Kamu tu nejde stopnout. Tak teď jsme tady u rybníka, se tady procházíme. Sem se vždycky hodíme koupat v létě. Já jsem chtěla podívat, jak to tady vypadá teď v zimě. Je to prostě, hele, tamhle skáčem. Vstup zakázán, ale to pro nás neplatí, že jo? A tamhle v dálce my skáčeme. Mělký, ale no to... je to úplně mělký. Ježiš, pamatuješ, jak se tady rochnili. To bylo tamhle. Ty tady byly naložený jak ve příci. Jsem přesně nechtěla. To je krev. Jen si tomu čuchni. Já se musím vomej, tak počkej. Yeah, ježiš, to je studený. Za co mám zpátky a plítla vřátky, co žvou, že už mi doma neotevřou. Co, jak slavíte Valentín vy? Já si myslím, kdybych měla ten vztah, že to nebudu hrotit jako vůbec. A jako ne, nezáleží mi na tom, jestli mi někdo dá kytku. Nebo něco takového. Já nevím. Mně se to jako líbí, ale já nerada dávám dárky. Jo, jako. Dám ti to ráda, ale nevím, co ti mám dát. Takhle jo, asi. Jo, přesně. Nemám na botě hovno. Ne. Já prostě nerada dávám dárky jako k narozeninám a takhle, protože nevím, co to lidi chtějí. Jo. Já teda i nerada dostávám, protože já neumím vyjádřit to. Teda dost, já taky ne. Máme skupinu přátel a jedna holka si našla kluka, že jo. A prostě se na nás úplně vykašlala a vždycky, když někam jdeme a on nejde s náma, tak prostě má hroznou náladu a prostě se to s ní nedá vydržet. Proč existují lidi, co dej přednost prostě nějakému druhému pohlaví oproti lidem, s kterými jako prostě vyrůstáš. Nevím. Před kamarádkama, víš? Nevím. Jako víš co, ten kluk to musí pochopit, ne? Že jako ty lidi znáš už nějakých x měsíců nebo nedej bože let, pak jako to takhle cinkneš a zahodíš. Tak ono ani tak nejde o toho kluka, jako spíš o to, že ty holce to jedno, víš? Že se vykašle na kámoše. Tak to je pak problém, ale v kamarádství. Je prostě naše. No. Bohužel. Začíná kapat. To je hrozně hezký, jak je to šedý nebe. Jo. A ty větve do toho. To je tohle, kdybych měla na zahradě, jak tam jsem furt. Bože. Tady jsme točili první video, jestli někdo víte. Nikdo nevíte, protože je tady 49 lidí, ale... ale za chvíli se to změní určitě. Jo. Fuj. Valentín. Říká se Valentín nebo Valentína? Valentín. Valentín. Tak my stavíme Valentín. Produktivně. Jinak kdyby vás zajímalo, co pijeme, tak je to malinovka a přelili jsme si takhle
do sklenice, protože... Se nám nechtěla tahat velká flaša. Jo. Jsme to čepovali u nás doma v hospodě. Jo. Tak počkej, já nebudu houpat a ty houpy jak o život. Počkej, ne, tak já se připojím. Tak jo. Vycházíme do lesa tady. Se docela setmělo a my jdeme do kavárny. No proč? Vždycky jdeme jde, jo? Ne, no. Tamo nikdo nás nevidí, dobrý. Dobrá, víš?